Prosím pozor, po polející slunci projede vlak. Dbejte své osobní bezpečnosti. Rychlík číslo 1189, dopravce Arriva do stanice Mladá Boleslav hlavní nádraží a Kolín s odjezdem v 9 hodin 11 minut přijede na kolej číslo 4. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. Dopravce České dráhy do stanice Jedlová
a průvod s odjezdem 11:33 bude opožděn. Aktuální čas odjezdu vlaku je 11:40. Čas odjezdu se může změnit. Prosím pozor. Hlášení o zpoždění vlaku osobní vlak číslo 60.08 dopravce České dráhy do stanice Jedlová a Krumbor s odjezdem 11:33 bude opožděn. Aktuální čas odjezdu vlaku je 11:40. Čas odjezdu se může změnit. Číslo 60.08 dopravce České dráhy do stanice Dětlová a Krumbor s odjezdem 11:33 přijede na kolej číslo 4. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. Osobní vlak číslo 95.67 dopravce České dráhy do stanice Mladá Boleslav hlavní nádraží s odjezdem v 11:58 přijede na kolej číslo 2. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. Prosím pozor, vlak přijíždí na kolej číslo 2. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. Osobní vlak číslo 9570 dopravce České dráhy do stanice Turnov s odjezdem 11:57 přijede na kolej číslo 3. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. Prosím pozor, vlak přijíždí na kolej číslo 3. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti.